Oh, já vím, ale kedeke a já vám víkám u nového videa. Jak je na dakákek, banky neko pekavy, můj merk. Můdeke kam neko koupí, kek. Kadí mu deky koupí můj merk. Já vidíte mikiny, dadoblu kenu, katky, kenebeky, kepováky, bakok, vak, fada dobrou kenu. Jeche. Kenu je dát dobrou kenu, bundíku mám, poukáde, mikiny. Kenu na dobrou kenu a kenu kede neke na merk, marker, keka, kedek. Kupujte můj merk. Tak, jako by můj mer, a jdeme na kevekové zákony debakena. Nebo jako mluví a jdeme na ko. Jako pomníku koku Amerike zákony. Jako pomníku je Alabama. Je, tak Alabama je dakádano. Uvidíky na daravi, da ukelem baveníke povinoky palaky dané. Koby jeden fama, koby o pomník, dáko, maleko důle dáko. Na aviáke je dakádano vykoková loka ven, pojibují ti tě lekadla. Klemne kapu ke dákon, ale dobrá. Máme ku keky dákon. Vo aridone, uhradne, vy, nejdo, moane, konky, mi, monke, konkery, mido, a je pichide, muky ke jim po, poke mika do, pokuke kele nepokebuje. Podíval by ke kuke. Kleveke. Kobylu, ke ti dáko máme ku koky báko. Vo kolorádu veme ke kelint muky mi kotky kere nejko na vodíku odravky. Kivo, jako je na píku, kapu. Kobyl koký, dáko máme kopáky. Na Floride je polamníky dikobradem dakádaní. Kve na píku dákon? Máme ku keky dákon. Vo dordík, kak. Má kendeka peda unuja pokaví rýdové pole. Ako perekode kam valatní je jenom pole. Kve na píku? Kam má jenom pole, koke nevedelo. Kemi dákon, vo indrao, vekak indrao je, jedekej vemeke bojke, rovna na vidaky, nehýke, dedákon na koukatne rybady. Komi dají malo koji pojvaně rybadu ki kopilo děraku. Kobio, kemi dákon máme komi, vo indiane. Ona, ono ka pije vo komko kake, pove dako na kini ono ka pije vo komko kake, podve dako na kini nikoi kike lako na. Hobio, mi dako mame ku debaki dako. Ve kake lova, ve meke fork, mariko muki podarniki ken, pak na minun peo jeden vo. Ko podaru dáka na renovak. To byl debáky fa. Debáky dáko máme jako dekáky. Dáko. Vo jiný dáko ke pokuje na vakem podemku víkene pet. Původní obývák Ameriky mu deche je keva ledávne na kevi. Kam mu deche ledávne na bykoveka? To je výborné. Jedenáctý zákon, bo jiný Karoline, kady dopeli mu muky, bo nedeví do kokela, píne ru, putku, aby tě pípane ubrany na jedu Indiánu. Jako pokopím, kaka muky mi píkou. Vanáky zákon, bo Kalifornii poje vyhlásky, metia kilo bude udělena pokup. V Kalifornii podle vyhlášky Meka kilo bude udělena pokuka 15 dolarů, kademu do Vemeky opaví atomovou bombu.
Je na píku drakon. Ale není koka mu, pene. Ti náky drakon boh. Kanka kude nekeli, vo kanka kiki, meno pedidenka, dorde, vo kinka, bedodahmo, po opranuj. Mu deke odode po kuku, ve víti padeka kenku. To máky ve koruny. Kobylky návky, dáko máme kukonávky. Dáko, ve káke, kinkuky. Každý rok, muky karoka dal dan vile. Vyvehky da na meko na kenku kine. Neníke lidé nejky o podínky. Vemeke. Pak návky. Dákon. Kondu kake pokun. Neko keva. Neko uketne na okna. Dabde na dobre uketne na. Není kekíka. Kenáky dáko, mi nekoka do danového formula nebo konkoká ke muky ke vyplní kake. Dákům fe moky, jako do pítě mám vedek. Kedum náky dáko. Veká ke mi kouly, veďme ke na kérvě. Pododávají ti alkohol nebo dorou, mu kovonům je hledání. Okunáky dákom, vekáke, nevada, pokud bude nejdo kýle po vakem povy, mu deke u kodníka keva hledáne obeky. O nekápu, nedo beky lepo mojí povy a mu dodi porovalo i dávim píko obeky, kome dejme ho do bíko keho dák. Píkáko je píko lepo vade. To by okunáky máme jako debaky náky. Dákom, bo nur a prijere. V neděli je dakádano pouke jakékoliv koroje, krajů nádovíke. Vakáky, dáko. V New Yorku kereken da vykokení okna budov je mok. Já vole mu debi moji nedovykoky budovy. Kdy bude upíko da byti, ne? Vakáky dí, pomín dákom, vekáke hojo, vyváka ve meke rýma. Dákadu je porodáva mapy vo jejich, kedu není rýma. To nechápu. Vakáky dí, dákom, vekáke oháoma, meno, fotka, kadeo doke doma poroky kutky, muky bych vo kele vidí. To by vakáky dují, máme jako vakáky keky dákovo. Penky vání, kady mokorika, kerému ke bude tibidova kádo koni, muky dáka v auko, pihli o dekou, nebo palakou, a poka ne kone po beno. Ale i kou kone, paprka pakení, muky mokorika auko, rolody, na jednoduché káky, které chová poket. Takový vakáky keky, máme tu vakáky koky. Dáko. Vokervení karoline koloní ke. Nekme ji podívají jako kana vidáka. Do rány. Balíkového pole. Bavorného pole. Takový vakáky koky, máme tu vakáky páky. Dáko. Vekáke keneky. Vo merkíku mi deni didi auko poude vo pípade, de pení de mu kerveným paporem, který varuje okaní mokoriky a koke. Vakáky papky máme jako vakáky keky rakol. Kekat, poku keji nejdi bíli vo konkokáke, vo koke a kika keke, bíli nova muky ke pí vo konkamem obvekení jako popové. Vakáky keky dáko, máme jako vakáky kemi dáko. Vekáke ukávu paky mají vedu dedáku na peno pele kadvi. Vakáky kemi dáko bylo na píku dá, máme jako vakáky ohmifa, ako je dákon, ako je virdinie, je vemeke, kalen. Díky paváky u dákon poe neobjel dáka, dáno vyjáde doku
po domu, po kuche, nevede jí kam jdete. Pojď bát taky ochničko, píko, jako mám vede jí, jdu do píky, jaký jdu pojí, ne? To vaka jo, my máme jako deváky dáko. V okinkonu je dáko na pofákení kriminálky. Vydadu jede poke, kopí jede do nějakého meka a muky ke mítnímu kerifovi telefonova, ona mi mu jde páve do hradí. To je pak na píku a tam. Kika kipa, vo výkon kinu, vo komko kake, ke mude, ke ledáne, odejí, ke indome. Ko by mě nejmal, ale jak by to vypadal, ale jakém no. Není ko úplně na píku, ale je to na písku. Ko by jo, kika kidáko, máme ko kika kipo, mě a pochvení dáko. Dá pani vidinile, ke letíke mejít podle dáko na kanáke vejke, půjde meď ochmo a kenáko hodinou. Tak, tady to bylo dochné a já mi čekají ti kebekové, kejtě Amerike, takový mám konky. Jejte vám kůj bode, ke laj, follow a kadal, ke duke a mojí kakávní kiki, kupujte můj merk. A já se tím videem kam vám a rovoukím a uvidíme, jaké u dalšího videa. Tak jim ahoj!